Ready to fight? Yep. Fight! Vždycky ho nejdřív obejdi, jo, aby si měl čistou ránu. Nemá smysl do něj mlátit, když tam máš štít, jo. Hold him, hold him. Do not wrestle, hold him. Nohu a prdel, prdel, pojď, zadek, zadek. Bum. Oba. Dobrý. Ready to fight? Ready. Always. Fight! Noha, noha, do nohy. Nohu. A ty ho musíš držet za štít, Peťo, za štít, vyměň si pozici. Vyměň si pozici, Peťo, za štít dodrž, tak? Ty ho obejdi, dělej a zleva osekej, do ruky. Do ruky, je ono. Jo, neposílej úplně plný a dělám ho nezrachlíš a přes ruku, jo? Hlavně přes ruku. Do ruky, do ruky, do rukavice. To je ono, přesně tak, jo, to je ono, jo? Vidíte, jak se mu to nelíbí, paráda. To je ono. To je ono. Zase nám ho nezrakvi, jo? Ale postup dobrý, super. OK, come on, boys. OK. Hele. Hele když máš ten meč, jo? Jedna technická. Pojď, pojďme, pojď. To je ono, to je ono. A hned to tam posílej, jo? Narvi ho a pošli to tam hned. A přes ruku zleva, pojď. Odstrž ho, Honzo, odstrž ho. OK. Zablokuj mu zbraň, Peťo, zablokuj mu zbraň. Zablokuj mu zbraň, tak, takhle mu ji drž, to je ono. To je ono. Škoda, ale Michel to ustál, dobrý. Good, good, nice, nice. Are you ready? Are you ready? Yep. Okay, fight. Obejdi ho, obejdi ho, nejdřív obejdi. Nice, dobrý. Ready? Pojde. Ready? Fight! Můžeš z dálky, je to dlouhá zbraň, jo? Využívej tu dílku. To je ono. To je ono. Bacha, bacha, tohle nesmí, jo, to je ono. Nesmíš za krk, jo, nesmíš to dát za krk. S, S. Yeah, head, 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 come on, head. Nice, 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 yeah, hook, hook it. Držíš ho moc hezky, tohle by se ti neměl vůbec vyvlíknout. Jo, no. Tak sice trošku kikiriký, ale... Ready? Ready? Fight! Bráníš se, jo? Nice! Nohu, nohu, nohu! Podkopni ho, to je ono, podkopni ho, pojď, zahákuj mu nohu, pojď. To je ono. Michel, hold.
Přes ksicht, ne přes krk, ne přes krk, ne přes krk, nesmíš. Vzal si ho přes krk, jo? Měl by si do toho... Přes krk, jo. Přes ksicht musíš, bacha. Tohle nebylo úplně legální, ale dejme tomu, pojď. Jo. OK, fight. Jsem za tebou, jsem za tebou. Cítíš mě, jo? Pošli tam něco do Honzy. Ty drž, Honzo, hlavně ho drž, jo? To je ono. Yeah. Top, top, top. Are you ready? Sluníčku Pavla nic tam nebude vidět. A bude. Ale bude, neboj. Bo na nohu, no, ale co to vejš, kopačky. Jasně. Jo, ale dobrý jinak. Pohoda. Zase dělejte kombinovaný útoky, jo. Dělej zároveň útok mečem a zároveň štítem třeba. Nice, nice. Dobrý. Hold your ground. 50 seconds. Třeba falešnou nějakou, dej nějakou faleš. Třeba náznak mečem, ale jde štítem. Ne. Minuta 30. Stop fight. So, my friend, are you ready? Always ready. Ready? A bacha na ty auta, jo? OK. Fight. Hoho. Oh, to byla pecka, dobrý. Tvá Honza tou jednou ručkou dává dobrý pecky, ale kámo. Kicks, try some kicks. Nějaký kopy taky, jo? Zkus to. Teď to nevadí, že si to třeba nepovede, jo? Proto to zkoušíme. Teď o nic nejde. Jsme nějak točí na tý hlavě, kurva. Kick his leg! Michel, leg, leg! Try his legs! Come on! 30 seconds, come on! You can make it! To je přesně ono, no. Jeden.